Jo. Tak dělej fotky, to je to nejvíce. Pojď. Ne. Kde je ta ryba? Ta žlutá. Ještě kousek. A napravo. Možná už to... No, ty cyklovní prošel. Pravo. No. Já jsem žába. Shit, I got you. Piece of shit. Uf. Bačok se mi odstřel. Kurva, jedna. Máš ráje. My jsme ho vyhodili. Co? Ty žebráku. Tam nic vypadlo. To tu bude, vole. Pepa s klanou zrčí tu, vole.